Reitmajer. Vaníček si zaběhnul za záda Hofmana a Kaká. Znovu Antonín Vaníček centruje, tam je Adams, ještě vrací nazpátek, to je obrovská šance a rychlé snížení. Tak to jsme opravdu nečekali a je to gól mongolského fotbalisty Tuguldura Gantochtocha, který se prosazuje a snižuje na 1-2. Tam bylo trošku zaváhání na té straně od Hofmana a Kaká, pak přišel centr Vaníčka, Adams výborně míč vrátil nazpátek a i pak to bránění bylo trošičku volnější, to byl i Janecký, no a balon se odrazil tak trošku do běhu Gantochtochovi a ten tedy dává gól a k dobrým číslům v Bčku Českých Budějovic přidává i svůj premiérový gól za A tým Českých Budějovic. Vole Brno možná okamžitě zase